Dobrý den, jmenuji se Blanka Veselá. Vystudovala jsem jednooporovou psychologii v Praze. Připravovala jsem se na práci psychologa a psychoterapeuta. Kromě jiného tak mám také výcvik v oblasti krizové intervence, takže jsem pracovala v oblasti řešení průšvihu všeho druhu. Pracovala jsem hodně s teenagery a s mladými dospělými, ale vzhledem k svému věku umím pracovat i s dospělými a i se seniory. Věnuju se nedirektivní psychoterapii, což znamená, že nikoho v ničem netrénuju, nedávám mu dobré rady a k ničemu ho nenutím. Mohu nabídnout oporu, podporu a laskavost. Jsem ochotna vám pomoci a ráda se setkám s vámi. Naschledanou.